Fotbalisté Motorletu jsou na Ondrášovka Cupu v bronzové skupině, zrovna s nimi jedeme z oběda, takže kluci, co jste si dali dobrýho, jak to chutnalo? Tak, kuřecí stehno s kaší a gříze k tomu, dobrý. A co třeba se jedlo vlastně během toho celého turnaje, byla nějaká jakoby podobná ta strava nebo? Tak měli jsme nějaké jako věci sebou, ale byly podobné věci. Takže energie máte dost, naplnilo vás to? No, hodně. S kým budete teďka vlastně po obědě hrát a jak moc se znáte s tímhle soupeřem? S Vítkovicema a známe se na nule. Takže jste s nima ještě nehráli nikdy, jo? Nebo? Nikdy. Dobře. Dal někdo během turnaje nějaký pěkný gol, který by stál za to? Ričí. Tak střelče, řekneš nám, jak se ti to povedlo? No, tak jakoby, že jsem jako, on mě sfouloval a jsem ten, já jsem vystřelil a byl to vlastně gol, jakoby ke straně, tak to se mi celkem líbilo. Už jsi střílel nějak v pádu, jo, nebo? No, nějak tak. Takový pěkný, že golman přes celý hřiště a on to tam jenom ťuknul. A golman, říkali jste, že měl taky nějaký pěkný zákrok a ještě k tomu ho někdo nějak pěkně zrasil, tak nám řekni, co se stalo všechno. No, on do mě, já jsem blbě, kasa blbě nahrál a on do mě nějak tak zahal a skončil to gólem. A jinak teda, co děláte, když se nehraje fotbal? Tak, koukáme na ostatní, jak se to hraje. A co na to říkáš, jak jim to jde? Jo. Přiučili jste se něco, jo? Jako fakt, jo. Třeba Spartě, si to tam všechno míchají. Klička!